Pan Milan Pecka je jednatelem společnosti Max a Drink Gas. Dobrý den. Dobrý den. Milane, zatím v současné době to bylo tak, že se technické plyny vyráběly a modifikovaly pro potravinářské účely. Ovšem vy máte naprosto revoluční řešení, které modifikuje přímo atmosféru pro tyto účely. V čem to spočívá? Spočívá to v tom, že odebíráme ze vzduchu kyslík. To znamená, že deoxidujeme vzduch a vzniká tím pádem modifikovaná atmosféra. Toto médium je naprosto ideální pro kontakt s potravinou, protože není natolik jímavé, jak čistý dusíky, který se používá z technických důvodů. Toto médium používáme právě pro tlačení nápojů, jako je víno, pivo, limonády. Používá se taky pro ochranu balených potravin, jako jsou oříšky, těstoviny, jídla, uvařená jídla, balený sendviče a podobné záležitosti. Takže dneska už se v potravinářství bez toho neobejdeme. Tou výrobou se zabývá společnost Max. Ano. Společnost Max je česká firma, která působí a vznikla na Moravě. Narodili jsme se v vinařském kraji, ta technologie se tam vyvinula, protože jsme celou dobu jako vinaři vždycky bojovali s kyslíkem, proto jsme tuhle technologii začali rozvíjet a zjistili jsme, že je aplikovatelná i v ostatních oborech. Kde všude najdeme společnost Max a kde získáme o ní bližší informace? Firma Max není až tak velká svým rozměrem, ale lze ji najít na našich stránkách max.cz. Stejně tak nás můžete najít naši kanceláři v Brně, kterou adresu najdete na našich stránkách, a provozovnu, kde vyrábíme a vyvíjíme naše agregáty, máme v Kobylí na Moravě. No a aby se ta technologie dostala ke spotřebitelům, tak k tomu je tady společnost Drink Gas. Ano, společnost Drink Gas je distribučním kanálem, jedním z distribučních kanálů. Tato společnost si vzala za cíl oslovit český trh a vytvořit distribuční síť, která by neměla být řidší, než je formát okresů. A chceme se tímto způsobem dostat k odběratelům, kteří potřebují potravinářské plyny anebo výrobky naše, tak, aby jejich distribuce byla ekologická. To znamená, že dojezdové vzdálenosti by byly v řádu desítek kilometrů. Jaké jsou ještě pro mě jako pro spotřebitele, pro konečného uživatele výhody, kromě toho, že nemusím jezdit přes celou republiku? No, řekl bych, že hlavní výhodou je komfort. Pokud budete mít generátor dusíku, který je za mnou, je v restauraci, získáte naprostý komfort, protože nemusíte řešit výměnu lahví, nemusíte mít žádný náhradní lahve, nemáte stres s tím, že vám dojde plyn v restauraci. A samozřejmě v neposlední řadě je důležité, že jste svým provozem ekologičtí. To znamená, vyrábíte si plyn lokálně za minimálních nákladů. Kde najdeme informace o té distribuční síti? Jsou to stránky drinkgas.cz. Milane, já vám děkuji za rozhovor a musím říci jako milovník piva, že vám tady opravdu fandím. Děkujeme. A doufáme, že naše restaurace budete vyhledávat, protože máme označeny tyto restaurace nálepkou, na které je napsané naše nápoje pohání Drinkgas. A naše pivo, respektive nápoje poháněné tímto plynem, se dají poznat, protože mají obzvlášť hebkou pěnu a jsou dost podobná pivům točeným z tanků. Já myslím, že není co dodat. Ať se daří. Děkujeme. Naschledanou.